posledním zápase dnešního budou figurovat T1 a budou hrát proti Saigon Buffalo eSports. Oba dva týmy už postupují do Rumble Stage, takže tady o nic nehrajeme, hrajeme pouze o čest a o to, jestli T1 jsou porazitelní jinými týmy než těmi, kteří potom postupují do Rumble Stage z jiných skupin. Samozřejmě Saigon Buffalo eSports tady můžou vyzkoušet, jaký to potom bude v té Rumble skupině. Bojím se, že si vyzkouší, že to nebude úplně příjemný. Těžký to bude, hele. Jako máš tam T1, máš tam RNG a G2, takže jako nic pěkného tě nečeká. Tohle byla ta jednodušší část turnaje. O tom žádná. Saigon Buffalo už si to navíc zkusili. S T1 už jednou prohráli. A T1 je úplně svoje soupeře nešetří. Ale určitě byly pozitivní věci, které si můžou Saigon Buffalo odnést, a to je ta botlane, která Shogunovi a taky mu vyšla hodně dobře. Bohužel pro ně samozřejmě Tristan je v banu, to se dalo očekávat, to byl ten šampion, který překvapil T1, ale Shogun má ty kapacity. Shogun určitě má něco ve svým rukávu, co by třeba ještě mohl ukázat, co neukázal doteď, vytáhnout nějakou životní hru a T1 potrápit. Hodně to za mě bude asi na Frogim, protože Froggy samozřejmě bude s Twisted Fateem čelit Fakerovi. Hele, to je dost, co si právě teď naložil na talíř, protože přijde Sylas jako odpověď, trošku očekávaná odpověď, když ta LeBlanca tam není, takže tady Faker bude hrozit tím lepikem, tady navíc může odpovídat na ty rotace. A do jungle, tak Sioner teď může zvolit nějaký komfort pro sebe, něco, co by chtěl, co by bylo příjemný. Už při tom havru na Nidalee, tak se kluci s T1 zasmáli, což je teda za mě jako škoda, že třeba ta Nidalee na tu poslední hru nepřijde. Jankusovi to fungovalo perfektně, tady ale nakonec Oner jde pro větší jistotu pro Wukonga. Trošku to i ukazuje, že T1 to jdou prostě zničit i do té poslední hry. Já tak, jestli se aspoň zasmáli u havru, tak to jsou úplně někde jinde, než jsou RNG, kteří ať vyhrávali po třetí, nebo byly pauzy, tak prostě měli kamenný tváře a opravdu vypadali, že už to chcou mít jenom za sebou. Teď by od Sangbu Buffalo mohla přijít kromě Vega i Gwen, protože ta je open a jeví se jako ten nejsilnější pick momentálně, co je open samozřejmě. A ještě T1 musí doplnit. A že by vzali Jaxe takhle na ten counterpick? OK, to se mi líbí. Máme zajímavý matchup na to, po který nám může dát i nějaké ty nápovědy do Rumble Stage, jestli se dá na Gwen tím Jaxem odpovídat. Hele, jo, tohle samozřejmě je pick, který si Zeus tedy vybírá do Gwen, takže to můžeme brát i z tohle ohledu, ale já si myslím, že jako těch odpovědí nebo tom vzorku už máme docela dost. Prostě Jax obecně funguje fajn do Gwen, je to trošku i skill matcha v tom, že se dá prostě číst v tom souboji ten Counter-Strike a z Gwen máš takový základní pravidlo, že prostě s tím Counter-Strikem do toho Jaxe nenaskakuješ a že čekáš, až to popne nějak jinak, ale ten Jax funguje docela fajn a myslím, že Zeus tady ví, že bude mít příležitost a šanci Hashmera zničit. Teď tady botlinky, které jsou trošku omezený tím půlem. Kai'Sa by teď asi měla i do banu. Myslím si, že to je ta poslední logická možnost, která bude následovat a zase budeme mít ten půl trošičku ozvláštněný. Třeba nám to otevře prostor zase pro nějaký ty klasiky Jinx a Pharos. Nakonec je to Ezreal proti Gumayushi, mu to taky dává smysl a Gumayushi si dojde takhle z jedničky pro Kalistu. Pouk Eška. Ne? Come on. No, já jsem to pro. Popne. Jako, já jsem pro. Zároveň by tady mohla být Eška i jako Marksman. Měl by to být teoreticky docela dobrý do Kalisty. Třeba uvidíme i toho Nasuse supporta. S tím Vidrem. Máme Ešku, OK. Let's go. To je not bad. Jako je to not bad, než ti skočí Wukong, Jax a Sylas na hlavu. No, uvidíme, právě, co tam bude pro tu defenzívu. Ta defenzíva pro Ešku musí přijít. Je to Brom, tak Brom tě dokáže jako ochránit až na to, že vůbec. A prostě umřeš. Jop. Tak je to zajímavé a volba takhle. No a last pick, hledáme supporta.
Jakože já bych si dal něco crazy, to o tom žádná, ale asi jsou tady rozumnější volby. Pojďme Rambla, prosím. Jop, máme Rambla. Pane Davkovny, co si myslíte? Rumble no. Support. Hele, koukám na to a říkám si, že ten Rumble v rámci jako vyklikávání prostě RK a toho pouku a tak dále, jako ono je to fajn. Myslím si, že možná nebude Rumble úplně chycenej Gumayushim a že tam možná ta spolupráce na botu nebude jako tak provázaná, doslova. Že by si směl radši čapnout bude. Toho Wukonga. Nebo klidněji Fakera. Ne, jako, a zase bude. Jak bizarní by bylo házet Rumble po oponentech na iniciaci. Ne, tak to já ti teda garantuju, že tohle bude Rumble na vodítku. Jo. A není to takový smutný pro toho chudáka v autíčku? Ne, to bude smutný pro toho, kdo zase ugrilováno. Ne, tak je tam ten angle, no, okej. Okay. Já jsem prostě nechtěl vědět jenom Rumble, co lítají dopředu a potom dostávají vymazáno, zatímco tvůj tým to pak samozřejmě přejede, to je jasný. Ale jo, proč ne, padne tam Equalizer, pak hodíš Rumblem po ešce a ono to nějak dopadne. S tím, že Jax a tak dále to budou follow-up a budou to čistit. Hele, tahle hra zase zavání drsným stompem, protože T1 tady mají na dvou soul linkách counterpick. První věc, když jsme u draftu, jo. Druhá věc je ta, že T1 pak mají Gumayushiho s Kerryou na strašný snowball lince, která to může drsně steamrollovat a já nevím, jak moc se tomu Ashka s Bromem dokáží ubránit. A navíc Saigon Buffalo ani nemají early game junglera. Oni doslova mají Viega, který ještě bude muset čekat. Jako Saigon Buffalo, já nevím, co tady mají za gameplan a co to bylo za plán toho draftu, protože ty hraješ proti týmu, který by tě měl absolutně zničit za 20 minut a řekneš si, ale co když ty nás nezničí za 20 minut? Co když nás zničí až třeba za 40 minut a my si zahrajeme o 35. minuty League of Legends? Je tak doufačka, že jo, jako. Je to strategie, kterou hráči můžou využívat. A nějaký pokus o invade, nevím, kde. Samozřejmě je tam ten slow, kdyby možná dostal někdo, tak šance by tam byla. Ale nic z toho. Hele, ta botlane bude zajímavá. Já se na ní těším. Myslím si, že to je o něco odvážnější, zajímavější, něco, co by úplně T1 nezbyl. Počkej, Kerrya hraje Ghost a Clans vyloženě. Jeppers. Oni prostě trolí, že jo? To je jako T1. Hele, MSI prostě nestačí, že už je to teďka nejbizarnější turnaj v historii s nejzvláštníma hrama ever. Ale ještě k tomu. Tak T1 prostě aktivně trolí svoje oponenty. Jako tohle je skoro na pokutu, ne? Já přemýšlím. Clans asi OK z toho hlediska, že tam budou stuny a jako hodně stunu. Ale Ghost, když seš papír, jako Flash nebo Ignite by dělali mnohem víc, to je asi ten Kerrya feeling tady, no. To je ten Wukong, co nabíhá na fontánu gameplay. Jo, já myslím, že jo. Že tady Kerrya prostě bude dál pokračovat. V tom disrespektění svých oponentů, první trade pro Zuse už takhle od začátku s Counter-Strikem. Tak Zus bude chtít tlačit. Samozřejmě Froggy teď má tu jedinou možnost na druhém levelu proti Fakerovi na jedničce ho úspěšně tradit, což teda taky dělá. Ale musí se dát pozor, protože Faker teď bude mít dvojku po tom jednom Castamedonovi, který by tam měl padnout. Froggy nemá z té spellbook Ignite, to znamená, že to teď nebude tlačit. A čeká na to, jestli se mu podaří dotlačit ta linka úspěšně, aspoň na třeba nějaký první cheat recall, jako první pomoc, takhle do začátku. A Saigon, tak teď tedy alespoň z začátku má ten tlak přes TF na midlane, ale už je ta botlane, samozřejmě tam je Kalista, tam se musí stahovat a hnedka potom, jak bude mít Faker, třeba i první nákup, nebo třeba i nějaký aktivnější začátek, tak ten tlak se přesune rychle na top side, na mid side samozřejmě. Hele, ale to možná si měl pravdu, protože Gumayushi si drží ten šíp pořád v inventáři, ještě se ho nerozhodl někomu dát, tak možná to bude Wukong. Jakože to ta lepší volba, já jsem čekal, že to bude Rumble už jenom pro tu sílu na lince a právě kvůli té blížší přítomnosti tvého supporta než junglera. Ale Wukong bude mnohem lepší engage tool, když to chceš vždy takhle.
No, Wukong, tak v rámci té iniciace samozřejmě udělá víc než Rumble, ale mně se víc líbil ten tvůj scénář. Se teda házel s tím Rumblem, který ještě má Cleanse Ghost Honor, tak tady mrkne po Frogim, dostane zlatou kartu, ale stejně, kdyby potom šel, podle mě klidněji flashem přes Bína, tak by Froggy ho z toho flashe taky dostal a ještě by byl v pohodě s Fakerem, ale respektuje to, proč ne, Bean tedy půjde jenom na tohohle skatla. A Honor s Fakerem, budou pokračovat té kontrole kolem midu. Kumayushi a Keria stále tlačí na botside, ten Rumble přes ten non-stop poke Edgecam. Zřejmě funguje dost zajímavě, ty harpuny tam lítají. No a ten tlak na Ashku je už teď od začátku velikánský. Na midu tak tam jenom čekáme, kdy se Fakerovi bude chtít jít do těch prvních tradeů. Už to tady máme, Faker si hlavně tímhle rychle nastakuje Conqueror, to je obrovským fofrem. Nechce hrát úplně do celé wavky. Ale je přesto dost potrápil Froggyho, takhle na start. Řekl bych, že další trade už může být klidně smrtelný pro Froggyho. Tady máme to nebezpečí od Silase. Už dokonce i level navíc. Kdyby tam byly ty Chains a nebyly by tam Diminioni, tak by to za mě už mohl být ten první kill na Solince. Místo toho ale půjde BJ. Do té situace potká Honora, on se jenom stáhne ze svého klona. A nakonec to tedy pro Saigon Buffalo nedopadne tak, že by chytli Fakera. Faker musí backnout, teď BJ pomůže samozřejmě zapušovat Froggymu. Je tady Keria, možná, jestli Froggy zůstane na té lince, ale Keria by to neměl stíhat. Tady maximálně může zkusit přerušit recall, což se mu povede. Koupit čas, aby přišel i Zeus a ten půjde z boku, zlatá karta vyprší a Zeus výměnou flash za flash, ale teď je ve špatné situaci. No, Zeus by měl být teoreticky v pohodě. Buď tady skočí na Keriu, anebo si počká na Counter-Strike a otočí to. No. Ani nemusí čekat na Counter-Strike, First Blood. Jde pro Ghost, Cleanse, Rambla, let's go baby, tohle MSI 2022. Já teďka to jsem nepochopil od Binge, to musel mu být jasný, že proti dvou. Nic neudělá, ale OK, First Blood tady pro T1 a je to výhoda pro Rambla, který může koupit penetrační bodky. Může dávat ještě větší poškození na té lince. Už teď se tam Shoguna taky úplně nebavili. Tady to bude jenom ještě horší zase o nějaký ten kus. Tenhle hok, ten není 100% nespatřil, tedy Honora neproletěl tou modrou stranou jungle. A Honor tedy dostane možnost jít na ten bot, kde Keria přes ty slovy mohl by něco vymyslet. No, teď ale Honor jde dozad, ten to tady pořeší, navíc ono by to stačilo i bez něj. A potom to ještě Shogun, který ví, že to je over, tak to naběhne dopředu. V 7. minutě teda T1 už teď řežou Saigon a... Ale jako my musíme znít prostě už hrozně ztraceně v rámci celého tohle dne, ale tohle je pátá hra, která... Jako není, já nevidím rozdíl mezi nějakou středoškolskou ligou a MSI v tom, jak prostě velký jsou rozdíly v každé hře těch týmů, kromě jednoho zápasu dneska. A je to takový divně frustrující. Jak to, že Shogun a taky mohli být v téhle pozici, mohli tam být s Vardou a mohli tam být s informacemi toho, kde se momentálně Honor pohybuje a pak prostě to stejně rozběhnou pod tam. Ne, tak oni dostali Rumble Cleanse Div, že jo? Jo. To bylo úplně jasné, oni nastakovali 4 ataky a mysleli si, jak ho mají, jenomže Keria použil Cleanse a přežil, takže špatná zpráva pro botlinku, 2-0-1 Rumble, který předtím utilizoval Ghost, teďka utilizoval Cleanse, takže možná not trolling od Keri, ale je to jak říkáš, a kdyby dneska pátý zápas, ale problém je, že tady tyhle zápasy se nasčítaly za celou tu play-in fázi, co jsme měli. Teď Hasbet proti dvou, to by teoreticky mohl obehrát. Ale tam mají no, Faker, tak už byl něco těžší. No, zůstane okay, pak, ne, ten už byl na lápečkách, Honor tomu pomůže, Froggy, který doportil, tak by si mohl teoreticky vzít i Honora, jo, to se nejspíš povede, ne, on neměl range, Honory vybíjá krásně. Dobrá práce, navíc úplně úžasně použitej. Ten červený trinket, ne, to miluju, ten sweeper byl tady skvělej, protože Froggy tam ztratil vizi. To bylo vynikající od Honora, tenhle nápad, že tu hru asi ten kluk už párkrát hrál. No a proto tedy Honor nepadl, BJ společně s takým, tak si tady aspoň vezmou nějaký ten invade.
No a Saigon tak má nějaký crossma play a oddaluje tak ten počínající snowball T1, který třeba není ještě díky tomu, že Gumayushi nemá ani jeden kill z té první situace, tak rozjetý na botu, což je docela v pohodě. A tady můžeme vidět tu situaci opět na topside, kdy zvlášť Onera si potom vychutnejte. Jo, Zeus zemřel jako první, Oner proti dvou. A jak to vlastně vymyslel tady proti zlaté kartě. Už vypadal, že je mrtvý, jenomže on nasadil tady jeho léčka Froggy mu a Froggy trošku už potom mu teklo do bot, protože se tam přibližoval i Faker, tak se na to musel vykašlat. Dobrá práce od Onera, odevzdal by kill se shutdownem, takže ten je zachráněn. No a level 6 je na světě, Kerya má ohnivý koberec, takže agresivní play, klidně divey by mohly přicházet od T1. Draci zase ignorovaní. Už 4,5 minuty, ale to je jedno, dokonce i ten Riftherald momentálně nikoho úplně nějak moc nezajímá. Teďka by asi Oner mohl po něj dojít. Kerya je připravený na ten koberec pustit. Froggy nemá flash, takže příležitost tam byla. Nakonec ale nic, nakonec se Kerya na to vykašle. Půjde do báze, koupí si zase nějaký ten damageovací item a bude hledat další příležitost, ve které by mohl použít koberec. Hašmet tak teď na topu stále přehrává Zeuse, ale Zeus už má ten sheen, to znamená blíží se prvnímu fightícímu itemu, který by zase měl ten matchup strhnout na jeho stranu. Binge jo, ale kryje, ví, že třeba přes topside by mohla být teoretická cesta. Už jsme to viděli minulou hru, tak ven je prostě možností, jak hry vyhrávat. Herald, který je kontestitelný a dost jednoduše pro týma, navíc Gumayushi tak si zapušoval, stáhne se, už tam není ten šíp, už to musel někomu dát. Dával to už Onerovi. Myslím, že ta pravděpodobnost, že to má Oner, já si tady nejvyšší, right? Jestli to nedal Kerryovi nakonec zase. Jo, tak se mrknem. Já jsem právě z toho zmatenej, zvlášť v té grafice, ve které to sledujeme, to není úplně ideální, takže uvidíme. Myslím, že se toho dočkáme. A bude to asi, jako mělo by to být brzo, já se divím, že T1 přes ten bot ještě nebyli schopni trošku víc přitlačit, protože tam by opravdu mělo stačit dostavit se ve třech, ve čtyřech, hodit equalizer a jít divovat. By měl být gameplay, ale Kerya zatím více roamuje, zatím se pohybuje tak 50-50 okolo midu a na botu. Takže zatím nic, ale Yuan pořád ve velké pohodě, nafíděnej Wukong vzal konečně toho Heralda. A možná akce na midu, tady je ten equalizer. Tady je equalizer, který rozděluje Saigon Buffalo, ale spíše od T1 než od nich samotných, takže nakonec ta zóna úplně nevyšla. Oner jde dopředu agresivně, tady máme odpověď. Oner je ten, který byl natažený od Kalisty a jde po Froggy. Faker skáče dopředu. Tohle je damage, který ale nestačí na Saigon Buffalo Shrend. Od Gumayushiho zabíjí Froggyho. A to tedy znamená, že přeci jenom máme alespoň jeden odchyt od T1. Shogun se musel stáhnout taky. Pinjay tak je pryč. No a taky ještě dostává nějaký damage trošku omylem a Binjay to prostě seběh. Jako ta divoká zvěř, Shogun tady dostane nejspíš rent od Gumayushiho, ne, není tam ten range, takže Shogun žije. Ale Binjay už nechce hrát MSI dnes. Binjay už by chtěl jít na večeři. Ne, Binjay už potřebuje tu pauzu, já to samozřejmě chápu. Ale kill na Onera by mohl být huge, pokusil se odnést tak jeho, ale nepovedlo se mu to, takže odevzdanej shutdown teďka pro Sangwoo Buffalo. Jako hra zase 3000, pořád na dosah ruky, pořád stačí vyhrát jeden skirmish a seš zpátky ve hře. A to by samozřejmě potřebovalo nějakou chybu od T1. Tady ještě jednou ten úplný začátek, kdy šíp zastavil Onera, to nebylo úplně nějak impactful. A potom ta 4v4, připojili se oba marksmeni, no a Gumayushi tady z boku stáhnul Wukonga, měl si pravdu, je to Oner, nadození Froggyho, ten potom téměř zemřel,
zemřela až na to vytažení toho random nastakovaných direk. Co tady Faker dělá? On jde pro botlinku. No jo, a je tam i Kvalizer. A Ažka se šanci. Nebaví. Jo, Ažka, ta z toho neuskočí, z toho letě ani taky na Bromovi nepomůže. Že tady ten kill máme, Oner popuje Heralda, který by se měl dojít ještě pro pláty před koncem. Jejich samotný Hasmet, jde jedna venička do Zeuse, ale Zeus tím fightí docela úspěšně, čeká, jestli mu dojde znovu Counter-Strike, už ho tady má. A teď může úplně v klidu vyjet být, že jo, tohle je ten matchup, tohle je Jax do Gwen, double kill. Pro Zeuse, 1v2, krásná práce, jako dva Counter-Strike, víš co, to je prostě velká jízda, do které nemůžeš nikdy skočit. Teď Faker ještě s Kerryou přemýšlí o nějakým jumpu na Froggyho. Kerrya tak nemá Equalizer, ale má Cleanse, který to může celý změnit. A užívali, dívej na to, jede tam tenhle Rumble, který jenom dojde k Froggymu a nutí ho flashnout. Tak škoda, to bylo trošku antiklimatický, já jsem doufal, že tady uvidíme něco zajímavějšího. Každopádně Faker to tady dopušuje, pekne si. Ivan pokračují v tomhle začínajícím stompu. Věž, třetí věž a jo, tohle je zase ta pasáž, kdy už víme, že je to absolutně over 6,5 tisíce pro T1. Ti už tady jenom budou zase doklepávat hru, zase budeme jenom řešit, jestli 20, 25, 30 minut v téhle hře dostaneme a jak to T1 ukončí. Taky ty otázky, jako jestli Kerrya zase bude nabíhat do enemy báze, jako úplnej blázen, nebo jestli bude zachraňovat KDAčko. Zatím má nulu, tak zatím by se mohl snažit jít pro čistý KDA. Jo, je tam ten angle, kdy by se třeba Kerryovi mohlo i podařit docílit toho, aby se třeba prostě koncentroval na to, aby nedělal pak tady ty věci v uvozovkách navíc. Sledujeme ten replay ještě z toho proview, už je samozřejmě paráda, on to vypadá pěkně. To Jax, který měli nastakovaný ten Conqueror, mohl to rozstřílet a bylo to pro ní. Lethal tempo samozřejmě na Zeuse, mám se ten přeřek. Je to, když se narážel na tu rozhodnutou hru, kdy víme a jenom se bavíme o toho času, je zvláštní profesní zážitek pro mě, protože to je moje 18. hra, každý den od 8 rána a z těch 18 her, tak teď už je to 16. hra, u který od začátku, od té 10. minuty víš, jak dopadne. Což je teda hodně zajímavý. Gumayushi si ještě dojde pro tu Ešku. No tady prostě opravdu jenom čekáme na ten konec, no. Ale stejně jako u těch 16 předchozích, co jsem vyjmenoval. Byly dvě hry, u kterých jsem to nevěděl. Jedna z nich byla ta minulá. A jedna z nich byla ještě ta první hra, kterou jsem vlastně kástil u G2 proti EG. Tam to taky bylo zajímavé, ale jinak tohle je 16. hra z 18. Jo, ale víš co, zase ta minihra, jestli Kerrya s Ghostem a Clancem bude mít perfektní hru, jako je hodně zajímavá. To si myslím, že za sledování stojí, jenom tady ten souboj Kerry a jeho pudu to sebíhat směrem do báze. Já jako rozhodně, ale já se ani nedivím Kerryovi, já jsem byl trošku jako smutný z toho Ghost Clancer Rumble, ale zase na druhou stranu. Není tohle to jediný řešení do takovýhle hry? Já myslím, že jo. Že to je fakt jako asi jediná možnost. Že Kerrya doslova neměl na výběr a prostě tohle musel jít. Zatím tedy žije ani jedna smrt. Smrti jsou zatím na straně jenom Zeuse, který tam dostal jednou oberáno a Onera, který šel jednou až moc deep, ale jinak nic jiného neproběhlo. 3 minuty do dalšího draka. Je to Hextech, takže Hextech Soula je pryč. Oner a Gumayushi se tady potkají, zatímco Froggy, Destiny, Dynamite. Tady dokonce i Everfrost, jenomže tohle je právě to kombo s Kalistou. Oner tam jenom letí do té backlinky, projíždí Cyclonem. Je tam skvělý Equalizer. A tady si T1 jdou pro absolutní čistku. Jediný, kdo s tím něco může dělat, tak je Hasmet, ale ani ne on, protože ne. Tady je prostě Jax. On si vezme 2 killy a máme mrtvého Kerryu. Tak i tahle naše minihra končí. 2 killy tedy padají přece jenom pro Saigon Buffalo. Viděli jsme, že tam ještě je ten potenciál pro Gwen. A Smet bere 2 killy pro sebe. Má tam už Hitmaker, takže ten damage hrál, ale víš co, po tomhle fightu máme 19. minutu a T1 stejně vedou 8000 goldů. Takže tahle hra se nikam neposunula než blíž do báze Saigon Buffalo.
A oni vždycky, že u toho padají ty věže navíc, takže to posouvá jedničku stále více dopředu. Odchyt to nebyl špatný, jenomže zapomněli na to, že Oner má tu záchranu za zády. A tady se ukázala slabina té Ašky, jak je imobilní, tak úplně nehraje videohru. A Smet byl v hodně dobré pozici, takže mohl rozdat hodně damage společně s Bingem. Potom něco málo vymysleli, dva kily jako si vzali, což je poměrně good, co si budem, ale Iwan stejně to drží. Kdyby tam byl Baron, vezmou Barona, když tam Herald, vezmou Heralda, to je asi trošku jedno, můžou vzít i draka za minutu a půl. Jen tak do parády pro jistotu na zabránění těch comeback goldů, ale hra by měla být rozhodnutá. Kdybych si měl tipnout, tak bych tipoval tu 25-minutovou marku, kterou jsem nastavil v rámci to, jak dlouho tahle hra bude trvat, ale třeba to Sangu Buffalo drží, aspoň do té 30. Jo, to je dost na poměr her. Byl by to jako těžký nadprůměr těch dnešních. Tam vlastně jediná, která se myslím dostala přes těch 25 minut, ale v rámci vlastně s tebou můžu souhlasit, protože T1 tady nějak rychle nesnowballí, tam pořád ta Gwen, která je hrozbou, takže T1 nemusí hrát, nebo spíše nemůžou hrát tak proaktivně, jak by chtěli, protože když naběhnou do té Gwen, tak samozřejmě nějaký to nebezpečí stále hrozí. Taková rotace k botside, Toner stále má toho Heralda, Gumi už si tady vezme redko a bude tam pushovat Zeus. Pokud by tady chtěli třeba zůstat hráči T1 ještě u toho botu a pushovat to dál a baitit třeba nějakou reakci, tak můžou. Tady není úplně angle, jak by T1 tenhle turret nezískali nebo neorazili. Ještě to asi mohli stihnout i před tím Heraldem, stíhají. Herald jenom bopne do té zničené struktury a bude ještě ready na inhibitor věž, kterou tady můžou v tom případě T1 zničit. Rovnou jdou i pro inhibitor, tady není na co čekat, na midu mezi tím padá taky ta věž, ale tam hodně pomalu, inhibitor je tady zničený, Herald taky. T1 to teď trošičku zakceleroval, to je taková ta klasika o T1, T1 to zakceleroval, teď půjdou po tom jednom fightu, po kterém můžou pak ukončit hru. To jsme viděli už několikrát, tak klidně tuhle hru můžeme zrychlit. Vedení 8000 goldů, power spiky úplně všude. Saigon Buffalo začínají Barona. To je zajímavá verze pro ně. Ten Baron zase padá docela rychle. Otázka je, jestli tohle T1 napadne. Ivan to no, teďka už chtějí scoutit, už tam jsou nějaký piky, Baker má hlavně Destiny. Už je otvírá, Destiny je popnutá, takže teď o tom vědí. Saigon Buffalo to zkouší, Faker tam doportil, tohle může hrát i Zeus, dostane se tam, ale Keria čas na tu ultimátku, no ale je to jedno. Zeus totiž už teď zabíjí junglera, takže se tam vlastně nemusí dostat ani Honor, prostě on si to vezme. A tady máme hotovo, GG, T1 poráží Saigon Buffalo nakonec mnohem rychleji. Do 22. minuty, takže nám to drží ten dnešní standard těch her. No a jo, tímhle nám končí skupiny MSI 2022 a všichni se můžeme modlit za to, aby už ta Rumble Stage začala. Protože tohle, co jsme teď zažívali, těch 6 dnů, tak to podle mě vyjde do historie jako asi nejbizarnější mezinárodní turnaj v dějinách League of Legends. To jako jsem si 100% jistý. A můžeme se bavit o tom, proč se tak dělo a co se dělo a jak moc je teda ta hra teď jako nastavená špatně, nebo jaký jsou rozdíly mezi těmi regiony, nebo jaký je systém MSI, to je třeba jako na 3hodinový rozhovor, tady tohle, který bychom mohli vést, ale čověče, mě moje komentátorská čest prostě brání v tom, abych tohle neřekl, tohle prostě bylo utrpení sledovat. Ne, však víš co, jako končíme o hodinu dřív vyloženě, než bylo v rozpisu. To je neuvěřitelné. Na základě těch stompů. Tohle je divný a ty jsi to počítal, říkal jsi 16-18 zápasů byly takhle jasný. Ale já jsem komentoval takhle jako ty 3 dny v řadě od 8, že jo? Dva jsme měli spolu. A jediný dva zápasy byly zápasy, ve kterých prostě nebylo po 5 až 10 minutách absolutně blatantně jasno, kdo zvítězí. A to je prostě já tomu ti já můžu ještě ke včerejšku můžu přilepit 3 hry RNG. Aha. Takže 2 ze 21 her. A najednou to je horší než statistiky, které jsem vytahoval na EU Masters v rámci tady těch třetích seedů a zábavností. Ale ne jako tady chudáci, kdyby tady opravdu existovala ta FFFkovací komise, tak tady by se jako nadřeli. Jo. Tady by se chudák
s vlaječkou a karamelkou prošel hodněkrát. Je to tak. Přátelé, ale díky mockrát, že jste s náma sledovali ty tři dny. Teď tedy v řadě od 8 hodin. My si toho hrozně moc vážíme. Tohle jsou jenom věci, které tak trošku cítíme všichni. A já to znovu říkám, jako komentátor prostě občas musí zhodnotit věci, jak jsou. Ale teď začne ta Number Stage. A ta Number Stage bude dobrá. To jsem si jistý. RNG proti T1, proti G2. Pak ten boj o to čtvrtý místo, ten bude zatraceně zajímavý. Phil to řekl správně. Jako tady Saigon Buffalo společně s EG a společně potom bojující ještě s PSG, tak to prostě budou strašně zajímavý duely, který budou otevřený, který opravdu budou dlouhý. Já tomu hrozně moc věřím. A jsem si jistý, že ty duely skutečně přijdou. Které skutečně budou dobrý. Saigon Buffalo tak postupují dál, ačkoliv prohráli tenhle duel, mají to teď natrénovaný, můžou potom v té Rumble Stage bojovat dál právě o to čtvrtý místo. Přeberte si sami třeba v rámci nějakého myšlenkového procesu, jak teda vypadala ta základní část, jak vypadaly ty play-iny. Určitě se o tom budou vést diskuze, o tom, jak fixnout ten formát, jak více pracovat s těmi jinými regiony, jak se stavit tomu play-inu. To jsem si dost jistý. Hrozně moc si ale vážíme toho, že jste s náma dávali tady ty naše domácí kásty, že se nám odpouštěli i ty chybičky, které občas byly. Třeba tyhle kamery, je to prostě softwarový problém, se kterým se bohužel teď nemůžeme poprat, ale určitě to budeme ladit do příště, to vám slibujeme. My ty kamery, jak máme s Filou, dost krásný, takže já se vám nemůžeme bohužel. Jo, ty jsi hezký. Já mám třeba úplně jako profi kameru za úplně prostě neskutečný jako penízky, abych pro vás byl krásný, ale bohužel softwarově to teď pořešit nejde v rámci toho domácího přenosu. Ale to je jedno. Těšíme se na Rumble Stage. Jsme moc rádi, že jste s náma koukali a byli jste strašně fajn v chatu celkově. Byly to hrozně fajn tři dny pro mě, od těch 8 do 2 nebo klidně takhle dřív. A toho si hrozně vážím, že i tak koukáte s náma na to MSI, probíráte to s náma v chatu, bavíte se s náma, celkově o tom můžeme diskutovat, debatovat a to jsme prostě hrozně rádi. Jestli jsme zněli třeba dneska už trošku unaveně nebo trošku podrážděně, tak je to proto, že to lolko prostě bylo takový, jaký bylo. Ale jsem si jistý, že 12-10 ta nám dost pomůže tohle pořešit. Že tyhle MSI skončí, hra se pak někam posune, regiony se někam posunou a že to bude jenom lepší. Hlavně Rumble bude a budou banger hry, budou banger duely, které všechny zajímají, takže na to se těšíme. Toto zachrání. A já věřím tomu, že to bude úplně někde jinde než tahle play-in fáze. 100%. Dámy a pánové, ještě si dáme promo, kde vás pozvat na kvaldu univerzitních EU Masters, je to na hitpoint.cz2, budou hrát Mendelu, hráči z Mendelovy univerzity, tedy i s Gornagalem, hráči z Fieldovy Alma Mater, takže Fielda to má teďka jako srdcařinu. Jsou to kluci z Brna, takže můžete fajdit dokonce z Fieldova oboru, takže velká paráda. No a ještě vás chceme pozvat na Prague Champs, na největší turnaj, co jsme tady kdy na naší scéně měli. Informace najdete tady dole v popisku, je tam banner, kde to můžete prokliknout. A pokud máte kartu Mastercard s tím lolkovým formátem, s tím lolkovým potiskem od komerční banky, tak budete mít 30% slevu na ty vstupenky. Můžete se tam potkat třeba i s náma, s Tomem, s Xnapim, s Honzou, takže Morče Kanga je tam taky, budou prostě parádní obsazní nejlepší hráči, strašně moc se na to těšíme, bude to velká pecka. Na Challenger Mode je mimochodem stále otevřená kvalifikace, takže jestli chcete zkusit štěstí a dostat se mezi ty nejlepší české týmy a potom ještě i třeba v rámci toho, kdyby se vám zadařilo ve finále bojovat proti francouzským Gamers Origin o bootcamp v hodnotě neskutečných peněz, tak si to dejte a můžete napsat úplně parádní příběh v rámci českého League of Legends. Mějte se krásně, díky moc ještě jednou, že jste tady s náma byli. Teď si dáme krátkou a zaslouženou pauzu v rámci toho čekání na Rumble Stage a jestli se nepletu, tak od 20. se na vás zase budeme těšit i s Honzou, i s Tomem a myslím si, že i s Peťou, takže to už bude jiný banger, jiná paráda. Tak jo, zatím se mějte hezky, ať se vám daří, ať máte krásný týden a budeme se těšit dál.